Aha, takže až teď se slyšíme, omlouvám se. Takže. Ještě jednou, zdravím všechny příznivce Max Power League. Omlouvám se za menší, řekněme, zvukové nedorozumění ze začátku. Viděli jste mapku okruhu. 8 zatáček, celkem krátká. No a my už tady máme kvalifikaci vypsanou na 20 minut, tady Ondra Zaleš. Trať se zdá poměrně jednoduchá, byť není všechno jednoduché tak, jak vypadá. Trať je poměrně hrbolatá a podle toho to asi zřejmě taky bude vypadat. Na trati máme zhruba, ale máme 20 jezdců, kteří nám dneska zřejmě v kvalifikaci předvedou hodně velkou show, doufejme, že i v závodě, protože časy se tady jezdí kolem 51 až 52. Tolik bychom mohli očekávat ty kvalifikační časy. Rozestupy v kvalifikaci tady se budou opravdu měřit na tisícinky. A ještě bych dodal, dneska to bude nahňané. No ale my už se teda plně věnujeme kvalifikaci, kterou jsme neměli možnost si využít úplně od začátku díky zvukovým problémům, které už teď naštěstí fungují tak, jak mají. Takže ještě jedna velká omluva za ten úvod. Ale teď už opravdu naplno do kvalifikace. Tady Ondra Zaleš, který zatím vede. 23 tisíc za ním je Vašek Jankovský, určitě sledujte tu vrchní lištičku. Byť rozestupy jsou tam zatím, řekněme, do 3 vteřin. Věřím tomu, že pár minut před koncem kvalifikace tam budou opravdu tisícinkové rozestupy. Pavel Jankovič druhý. Prozatím. Takže nikoli Vašek Jankovský, jak jsem vzpomínal, ale Pavel Jankovič. Patrik Novotný třetí, ale vidíte, jaké velké má problémy. A to všechno dělají ty hrboly. Brždění do těch, řekněme, nestálých zatáček. A ty David Šimoník, zatím průběžný lídr. Vyhrál první úvodní dva závody. A má dobře nakročeno. I když dokonce je ještě spoustu času. A uvidíme, co dneska předvede v kvalifikaci. V tom oficiálním tréninku zatím se mu moc nevedlo. A vidíte sami, tady 7 desítek po prvním sektoru. Tady David Hančl. Jak už jsem vzpomínal, staronový navrátilec. Do této série první podnik v Adelaide úplně vynechal, takže v podstatě jeho premiéra dneska v nové sezóně. Šestý, Aram Kuhn, to je mimochodem maďarský borec, který startuje tady na divokou kartu, ještě tady má tři, řekněme, parťáky. Fabio Favati, byť italské jméno, ale bylo mi řečeno, že jde o Maďara. Pak ještě István Barabás a ještě jeden jejich kolega, David Grunda. Takže tolik jezdci startující na divokou kartu, kterým se určitě... A Pavel Jankovič ve vedení. Tady Tomáš Repík, 10. pozice. Jen připomenu, že dneska se top ten shoutout vůbec nekoná. Takže pouze tahle kvalifikace 20-minutová a pak ale do závodu, který bude hodně napínavý. Doufejme. Ale věřím tomu. Tady Martin Sandra teprve až vyjíždí z boxu. David Šimoník, ten zatím trčí v boxech, a Adam Kuhn. Zatím třetí místo. A ztratí přímo do boxu Patrik Novotný. Tady 9000 po prvním sektoru, no ale vidíte ty problémy v té zatáčce. Se mu zrovna nepovedlo, typl bych, že po tomhle sektoru už to bude o hodně špatnější. Necháme se překvapit, ale myslím si, že nebudu daleko od pravdy. Tady bude nějaká ztráta, vidíte, 6 desítek a dokonce i více. Patrik nebude určitě potěšen. Prozatím druhý Ondřej Zaleš a Pavel Jankovič zatím drží pole position, alias pole position. A Adam Kuhn a za ním už jeho maďarský kolega, byť teď nevím, kdo to přesně je.
Tohle by měl být... No, uvidíme. Taky z Maďarska. Kamil Bartoň. Zatím 14. příčka. Tady máme Fabio Favati. Za VIP Pet Food. O, tady vidíte si na probrždění. Tohle v závodě ještě uvidíme hodně, hodněkrát. Tady Vojta Ševčík. Čmeláček mezi těmito vozy. Podle toho zbarvení by se mu takhle klidně dalo říkat. Uvidíme. Za ním vidíme Jakuba Kravka. Vojta Ševčík rozjíždí své ostré kolo. Slyšíte ty v pozadí ty houkačky, které oznamují odjezd a příjezd do boxů jezdců? Zajímavé řešení. Na rozdíl od formulových závodů. No a tady Vojta Ševčík. Nedobrovolně asi pouští Jakuba Kravka. No a pojďme na boj o první pozici. Tam Pavel Jankovič marně se snaží vylepšit svůj čas. To se mu zatím nevede. No, dvě desítky, to je hodně. Ondra Zaleš, prozatím druhej. Zatím je v inlapu Vojta Polesný, 42 tisícek. Tisícím po prvním sektoru. Tohle je pro mě favorit kvalifikace. No, nepředbíhejme, Vlado Zubaj vyhrál ten oficiální trénink. O nějakých 35 tisícin, vzpomínám-li správně. Takže Vlado Zubaj a Vojta Polesný, podle mě zatím, podle mě, favoriti kvalifikace, byť Vojta hodně teď vyvrací má slova. Ale třetí pozice dostává se před Adama Kuna. A kde pak máme vůbec Vlada Zubaje? Ten bude až někde vzadu. Tady Aleš Hnyk. Tady Jakub Krafek. Kamil Bartoň. Fabio Favati. A vidíte už ta přední část jeho vozu, že značně promáčknutá. Tady Ištván Barabáš. Drobný výpadek. A pamatujeme si Ištván Barabáš. Stříbrný Ford. Jim Beam. Nebo Beam. A tady Fabio Favati uvidíme, zda pak zlepší svůj čas. Prozatím 16. pozice, vteřina a půl, ani no, vteřina a 6 desítek ztráty. A teď se zlepšil, vidíte sami na 15. pozici o 4 desítky, no. Zajímavé zlepšení. První pozici zatím stále drží Pavel Jankovič. A co Ondra Zaleš tady? Jestli už si stěžovali, spíš říkali, že bude hodně zajímavé najít nějaké volné kolo, protože provoz na trati je opravdu neuvěřitelný a tam vidíme, zřejmě je to David Čimoník bez předního spoileru. Ano, a druhá půlka kvalifikace už se nám rozběhla. Ondra Zaleš. Jak ten bude na tom? No, ten bych typl, že teď zjede zatím své inlap. Vidíte ty problémy? Tam to máš repík na trávě. Tak, co Ondra Zaleš? Jdeme si jeho... Je onboardík z přední kapoty. Oh, velmi ne... Řekněme, těžká zatáčka. A tady vidíte tu první zatáčku. Spousta jezdců, spousta odpadlíků. Tam určitě uvidíme během závodu nějaké ty strkanice, probrždění. No, jsem na to zvědavý. Nechme se překvapit. Zatím jsme v kvalifikaci. Sledujeme Ondru Zaleše. Měl snažení o pole position, který, no, teď už to může, myslím, že můžeme říct, nebude určitě úspěšné. Tady Vašek Jankovský. Jezdec, který dokáže podat hodně kvalitní výkon na druhou stranu, v druhém závodě vás klidně přesvědčí o opaku a podá výkon naprostého amatéra. Nebál bych se to tak nazvat. David Čimoník, prozatím čtvrtý, ale kde pak máme Vlada Zubaje?
Ten jezdec by mě hodně zajímal. Na které pozici máme? Co mi nechce vůbec, ale vůbec věřit. Až 10. příčka, tady Vlado Zubaj. No, vidíš to oficiálně z tréninku, zatím se trápí. Ztrácí 80. Jsem zvědavý, jestli s tím vůbec něco dokáže udělat. A zatím vidíte první 11 v jedné vteřině. Což není na tak blízké nebo krátké trati nic nepředvídatelného. Nebo neočekávaného, a Vlado Zubaj to teď má hodně dobře rozjeté, ten první sektor mu celkem vyšel, byť tam byla tisícinková ztráta, tady 53 tisícinek, no, tohle půjde na nějaké přední pozice, pokud to teď nepokazí, a vypadá to, že to bylo zcela s přehledem, s respektem, takže do první trojky by se měl Vlado Zubaj třetí, 2 desítky ztráty na prvního. Pavla Jankoviče, takže mezi Ondru Zaleše a Vojtu Polesného se vklínil tenhle borec ze Slovenska. David Šimoník, jeho týmový kolega, právě v záběru. Jak tomu se bude dařit? Dneska opět nevypadá zatím v nejlepší formě, byť v té kvalifikaci v Adelaide v prvním kole také vůbec nevypadal a nakonec ten závod vyhrál. Uvidíme, co se dá čekat od něho a čeho se vůbec dočkáme. No a tenhle čas není nic moc, uvidíme ten poslední sektor, zdali pak tam ztráta nabíde. 5. příčka. Ale zlepšil svůj čas. A vidíte tady při tom brzdění hodně, jestli mají problémy. Oh, a tam! Počkat, tady pojďme zpátky do replaye. Tady David Šimoník, tohle ještě... Tam byl jeden Ford, tuším, že to by mohl být Patrik Novotný nebo Martin Sandra. Tady to uvidíme, ano, vidíte, to byl Martin Sandra, uvízl tam na obrubníku a hodně těsná přesmička. Tam byl v záběru ještě Vašek Jankovský, to se pojďme také vrátit. Co se tady stalo? No, tady ani nic moc, prostě to probrzdil, ano, viděli jste. No, ještě, že tam ten kačírek je. Takže tady už jsme zpátky a Vašek Jankovský se zatím 6. pozice, no. Vzhledem k účastníkům na trati a není to vůbec špatné. David Šimoník 5. Pavel Jankovič, zatím první příčka a pro mě zatím hodně velké překvapení. Ale jako proč ne? O Pavlovi se ví, že je to hodně rychlý jezdec. A jen škoda, že nemůže jezdit i ty nedělní závody. Necelých 5 minut do konce kvalifikace. Průběžné pořadí Jankovič, Zaleš, Zubaj, Polesný, Šimoník, Jankovský, Novotný, Kun, Rehora, Grunda, Hančo. To je první 11. Vojta Polesný se posouvá na 3. příčku a už první trojka v 80 tisícinách. Takže už se děje to, co jsme očekávali, že hodně budou těsné rozestupy. A vidíte první 11 v 80. A Vojta Polesný, první sektor ví hodně rychlý. Vidíme, jak se mu podaří ty další. Zatím průběžně druhý muž v pořadí této série v Supercars. Oj, tady už drobná ztráta. Uvidíme, co poslední sektor, kde by teoreticky mohl využít větrného pytle Kamila Bartoně, ale nepředpokládám v to. Vidíte sami, ještě zhoršení. A jestli to tady provoz na trati opravdu velký, jestli to budu mít hodně složitý. Co tady Ondra Zaleš?
Ten míří do boxu. Co Vlado Zubaj? Zkusí nějakou odpověď? No určitě by rád odpověděl, ale zatím to nevypadá na, řekněme, nějaké fajn věci v jeho podání. Ale vzhledem k takovému počtu aut a to umístění v kvalifikaci, no těžko říct, jaký to bude mít vliv na závod. Každopádně Vlado Zubaj, tohle nevypadá na nějaké dobré kolo. 2,5 minuty do konce kvalifikačky. Jak to vypadá od 12. výš, tam je Tomáš Repik 12. 13. Martin Sandra, Jakub Krafek, Favati, Bartoň. No a tady nám už moc jezdců nejede. Tady Rado Rehora, týmový kolega Ondry Zaleše. Zatím 9., ale je to takový jeho průměr zatím v této sezóně. Tak takový nenápadný jezdec, ale hodně konzistentní. Že Rado Rehora, zatím 10. příčka. Pavel Jankovič, ještě 42 tisíc, tam někde na sebe v prvním sektoru našel. No uvidíme, zdali pak ještě minutu a 3/4 do konce kvalifikace si polepší svůj čas, nebo spíše pojistí, abych byl úplně přesný. Jsem sám na to zvědavý, hlavně na ten tohle moc nevylepšil, zatím to na pojistku nevypadá. Ne. Ondra Zaleš po prvním sektoru, to je ještě lepší než Pavel Jankovič na svůj čas. No uvidíme. No uvidíme, ale zatím jsme ještě neviděli. Popravdě, a vidíte tady ten druhý sektor, ten se Pavlovi musel hodně povést, protože i Ondra Zaleš tady ztrácí. Tady drobné problémy, 130, ne. Tohle nepůjde. Za ním krouží Vojta Polesný. To taky nebyl žádný zázrak. Vlado Zubaj. A tam Vojta Polesný bez předního spoileru. Vlado Zubaj, auto s číslem 22, Tool Holden Racing. No tady řekl bych, že určitě nedobrždění. Žádná jiná speciální stopa. Tady vidíte, tak tohle je big crash, nebo aspoň to tak vypadalo, ty pneumatiky určitě splnili svůj účel, ale při brzdění to asi tak v závodě neuvidíme, ne jenom jednou a tady, až příliš prachu, tam někdo byl v první zatáčce v kačírku. No a kvalifikace, čas kvalifikace nám skončil, tak my teď pojďme pomalu. Ondra Zaleš ve svém posledním snažení, 109 tisícin po prvním sektoru, byť zdá se mně, že tu zatáčku, tu vracečku neprojel úplně ideálně. Počkáme na druhý sektorový čas, ten nám rozhodně napoví víc. Tak ten je úplně totožný, tak teď záleží pouze na posledním sektoru Pavla Jankoviče. A zdali pak Ondra ho zvládne líp nebo ne. Na jasi na trávu. A o 2/10 se zhoršil. A tady ještě problémy. Takže Pavel Jankovič zřejmě vyhrává kvalifikaci. Vidíte už všechny jezdce v boxech. Takže Pavel Jankovič vyhrává kvalifikaci a do Tasmania Challenge odstartuje z první pozice. Prozatím ode mě vše, nikam neodcházejte, za 15 minut startuje závod.